štěrkovna Open Music ve srovnání s Colors? Výborná, samozřejmě není to tak velký festival a nejsou tu světové hvězdy, ale za ty peníze si užijete svoje. Co musím pochválit, je výběr gastra, který je v podstatě stejný jako na Colors, ale jsou tu i stejně drahé ceny jídla a pití. Zázemí jako záchody a pivní stánky, toho všeho tady je dost, řady většinou nečekáte, takže opět, podobně jako na Colors, je to dobré. Hudebně je to samozřejmě už trošku jiné. Ano, najdou se čeští umělci, kteří vystupovali tady a zároveň na Colors, jako třeba Aneta Langerová anebo Vojta Dy. Pořád ale cením dramaturgii. Některé dny tady byly velké hvězdy, například ve čtvrtek Eva Farná a divoký Bill. V pátek to zase bylo hudebně nejzajímavější, hrála tady Alice s Danem Bartou, výborný DJ set vystřihli Two Boys, což je jakási odnož Tata Boys, a hrozně mě bavil taky rapper Renew. Jako cyklista oceňuju, že tady zadarmo hlídají před areálem kola. Zároveň můžete podpořit neziskovku Kola pro Afriku, která se o hlídání kol stará. Já jim za to děkuji. Celkový zážitek z festivalu je tedy pozitivní. Ochutnali jsme tady spoustu jídla, podívali se do VIPky, slyšeli dobrou hudbu a dobře se 3 dny bavili. Uvidíme se tady zase za rok, sledujte magazín Patriot, sociální sítě, webovky, díky, čau.